Ahoj, já jsem Eliška a ve svém projektu Because Czech is Cool pomáhám cizincům učit se česky. A dneska vám chci vyprávět o tom, kdo vlastně jsem, co přesně dělám, jakým způsobem pracuji se svými klienty a chci vám ukázat svoji filozofii učení se cizích jazyků. Učení a učení se cizích jazyků. Tak, jdeme na to. Protože jsem vystudovala němčinu, tak jsem po škole začala pracovat jako učitelka němčiny pro jednu jazykovou školu. Práce s klienty mě bavila, ale co mě nebavilo, byla metodika, kterou ve škole používali. Měli totiž jeden systém, který používali pro všechny svoje klienty. Byly tam určité lekce, předem připravené lekce na nějaké téma. Lekce 10 zvířata. Lekce 20 divadlo. Dodnes si pamatuju, že jsem měla lekci na téma divadlo s jedním inženýrem z automobilky a museli jsme 60 minut mluvit na téma divadlo. Dělali jsme gramatiku spojenou s divadlem, slovíčka spojená s divadlem. A bylo to utrpení pro mě a utrpení pro něj. Jeho divadlo vůbec nezajímalo. Nic o něm nevěděl. Potřeboval se učit mluvit o autech, o technických věcech, o součástkách, o motorech. A přesto jsme tam museli spolu sedět a 60 minut jsme museli dělat téma divadlo. Dodnes si pamatuju, že mi to přišlo strašně absurdní. Proč si ten člověk platí lekce němčiny? Proč si ten člověk platí jazykový kurz, kde se učí něco, co ho nezajímá a co nepotřebuje? A proč já jako učitelka mám trpět a dívat se na jeho otrávený obličej? V té době jsme se s manželem na pár let přestěhovali do Mexika a já jsem se začala učit španělsky. Začala jsem se učit sama a bylo to poprvé, kdy jsem se začala zajímat o to, jak se vlastně lidé učí cizí jazyky, jaké existují metody a techniky a přístupy. Začalo mě to strašně bavit a studovala jsem o tom, jak funguje lidský mozek, studovala jsem, jak funguje lidská paměť, a studovala jsem taky to, jak cizí jazyky studují, nebo jak se cizí jazyky učí polygloti. Polygloti jsou lidé, co mluví třeba 10 nebo 20 cizími jazyky. A ukázalo se, že žádná zázračná jedinečná metoda na učení se cizích jazyků neexistuje. Ukázalo se, že každý polyglot má tu svoji metodu, která jeho baví, která jemu funguje a tu používá. Takže například irský polyglot Benny Lewis tvrdí, že nejlepší je začít mluvit hned od prvního dne. Naučím se pár slov a hned začínám mluvit. Takže Benny Lewis se soustředí na produkci, na aktivní dovednost. A naopak například kanadský polyglot Steve Kaufman tvrdí, že úplně nejlepší je mít na začátku co nejvíc inputu, co nejvíc vnímat a poslouchat ten jazyk, takže on hodně čte a hodně poslouchá. On se soustředí na ty pasivní dovednosti. V té době jsem se rozhodla, že z jazykové školy odejdu a že už nebudu učit němčinu. Rozhodla jsem se, že budu na volné noze, že budu pracovat sama na sebe a že budu učit svůj rodný jazyk češtinu. A tahle nová práce mě absolutně nadchla a už jsem u ní zůstala. V té době jsem taky silně začala cítit jednu věc. Začala jsem cítit, že vlastně nechci být učitelka, že nechci být ten šéf, který všechno plánuje pro své studenty a který jim říká, co mají dělat, co se mají učit a jak se mají učit. Protože podle mě každý člověk je úplně jiný, každý klient je úplně jiný, má jiné preference, jiné cíle, učí se jiným způsobem. Takže pro mě bylo důležité, že já a moji klienti jsme tým, jsme v jednom společném týmu a ty lekce, ty hodiny vytváříme společně po nějaké společné konzultaci nebo debatě. V té době jsem taky zjistila, že existuje něco, co se jmenuje jazykový coaching. Vy možná znáte life coaching. Life coach pracuje s klienty, kteří mají nějaký problém, třeba v rodině nebo v práci. A coach není mentor, coach neříká svému klientovi, co má dělat, nedává mu žádné rady, ale dává mu otázky. On se ho ptá a ten klient odpovídá na otázky a vlastně sám řeší svůj problém a sám navrhuje řešení. A
Jazykový coaching tenhle princip aplikuje na výuku cizích jazyků. Jazykový coach pomůže svému klientovi definovat nějaký jazykový cíl, čeho chceš v češtině dosáhnout, a potom společně vymýšlí, jakým způsobem to budou dělat. A jazykový coach se svého klienta ptá například na to, jak chceš tohle trénovat, co ti pomůže, jaké metody nebo techniky ti fungují a jaké naopak ne. Je pro tebe výhodné si věci napsat na papír, anebo ti pomáhá něco opakovaně slyšet, znovu a znovu to poslouchat. A ten coach společně s tím klientem vytvoří nějaký systém, nějaký učební plán a podle toho potom společně trénují a cvičí. Mě myšlenka jazykového coachingu nadchla a proto jsem se rozhodla udělat si kurz, získala jsem certifikát a od té doby principy coachingu aplikuju ve svých lekcích a myslím si, že fungují naprosto báječně. Podle mě je zásadní mít při učení nějakou strategii a proto o tomhle se svými klienty hodně mluvím. Ptám se jich, jaký mají cíl, co dělají, aby svého cíle dosáhli. Ptám se jich, jak se učí doma, co jim funguje, co jim nefunguje. A pomáhám jim si postupně najít nějaký systém, který je bude bavit, který bude efektivní a který je bude posouvat dál a dál. Protože podle mě mít 1 lekci týdně s učitelem prostě nestačí. Pokud se člověk opravdu chce naučit cizí jazyk, musí se učit každý den, musí mít s tím jazykem hodně kontaktu, musí se tím jazykem obklopit a začít ho používat. Myslím si, že já jako učitelka vás nemůžu naučit česky. Myslím si, že jste to vy, kdo musíte být aktivní, zodpovědní a vy sami se musíte naučit česky. Ale já jako učitelka vám s tím můžu hodně pomoct. A protože už bohužel nemám kapacity na to, abych s každým klientem pracovala individuálně, tak jsem se rozhodla vzít tenhle systém, který používám, a vytvořit z něj online program, který jsem nazvala Study Like a Pro. Je to program, kde učím cizince učit se česky. Učím lidi to, jak se oni sami můžou naučit česky. Program se poprvé otevřel letos v červnu a já jsem upřímně nadšená z toho, jak skvěle dopadl. Podruhé se program otevře teď v říjnu, takže pokud se vám moje filozofie, můj přístup k učení líbí, tak budu moc ráda, když se tam uvidíme. Pokud se už nějakou dobu učíte česky, chodili jste na kurz, máte lektora, učíte se sami, učíte se možná i docela hodně, ale máte pocit, že to nefunguje, že nevidíte výsledky, tak tenhle program je přesně pro vás. Program trvá měsíc a za tu dobu si vytvoříte svoji osobní strategii a svůj osobní studijní plán. Vytvoříte si takový plán, který vás bude bavit a který bude fungovat, který bude efektivní. Za měsíc se naučíte, jak se učit česky a jak začít češtinu opravdu aktivně používat. Link najdete dole v popisku a já doufám, že se tam brzo uvidíme. Tak, to byl můj příběh. To byl můj způsob, jak já učím češtinu pro cizince. Pokud máte nějaké otázky nebo komentáře, budu moc ráda, když je napíšete dolů. To je všechno, zatím se mějte hezky. Ahoj!